Dobrý den, tady je Vládě Piskáček a po týdnu vás opět vítám u našeho podcastu Dataran. Dnes půjdeme také na aktuální téma, podíváme se na něj trošku možná ze strany, trošku dohloubky, trošku i z jiného úhlu, jak je zvykem. A já jsem moc rád, že pozvání přijal do našeho studia zemědělec, zároveň high -tech, podnikatel v high-tech zemědělství. Člověk, který za několik let vybudoval firmu, která měla, pokud se nemýlim, v roce 2019 tržby okolo 600 tisíc korun, letos plánuje 400 milionů korun. Je to člověk, který zásobuje Česko rajčaty, myslím, že to 10% všech rajčat v Česku už je vlastně biologických, je, je zdravých a je z Česka. Je to Lukáš Rázl, dobrý den. Já vám děkuji, dobrý den. Já bych především řekl, že jsem český sedlák, než všechny ty hezké, hezké, adjektiva, která jste použila. A těch rajčat je o malinko méně asi 8%. Ale... 8%. 8%. A 10 bychom rádi dělali a třeba i víc, to je pravda. To je pravda. tomu se určitě dostane. my máme řadu témat, protože vy ve svém podnikání kloubíte spoustu věcí, kolem kterých se děje Spoustu významných událostí. Vy stavíte plynovou elektrárnu, zapojujete technologie, které nejsou obvyklé v Česku, pěstujete biologickým způsobem. Ale já musím začít u těch sedláků. Máme za sebou týden protestů. Vy jste předtím, než začali, poměrně, poměrně pregnantně říkal, co si myslíte, že se stane a jak to dopadne. Když jsem se na to koukal, dopadlo to přesně tak, jak jste říkal. Když zůstaneme u vašich předpovědí, jak myslíte, že vypadají v očích Čechů zemědělci v současnosti? Na to si pozvěte sociologa, já mám jenom svoje soukromé názory, takže za ně se omlouvám. Ale podívejte, myslím si, že když jdete na upíra, musí, máte jenom jednu stříbrnou kulku a jenom jeden výstřel. Těch problémů toho českého zemědělství je mnoho. Sedláci se vždycky bouřili, když měli pocit, že se jim děje nespravedlnost. A to, co se stalo, že pouze velmi malá část zemědělců se ozvala, a ještě je otázka, jestli se ozvala správným hlasem a správným způsobem a ve správný čas. Já si nemyslím, že to bylo ve správný čas. Tak se ta stříbrná kulka vystřelila na zdařbu do mlhy. Myslím si, že to mnoha věcem, nebo že to skoro ničemu nepomohlo a myslím si, že to věc sedláků do značné míry poškodilo. Že to je škoda, že se toto stalo a bude muset uplynout teď nějaký čas, než se na to všechno zapomene. A já doufám, že to náš selský stav využije k tomu, aby si rozmyslel pořádně, co chceme, aby příště, když se něco takového stane, tak aby sedláci zaprvé byli jednotní, což teď nebyli, aby měli podporu veřejnosti, což se obávám, že teď ji neměli, a aby přišli se smysluplnými požadavky, protože ty smysluplné požadavky, to je to, na čem ta jednotnost může jedině vzniknout a vzniknout i ta veřejná podpora. A tyhle tři věci musí být splněné a ty teď splněné nebyly, takže doufám, že ten čas bude milostivý, milosrdný a zase se nám jako vrátí karty do rukou. A rozebereme to, co říkáte, ale zůstanu u toho prvního nejdřív. Proč to nebylo ve správný čas? No, protože jsme nebyli jednotní hmm. a neměli jsme tu podporu. A já se obávám, že ti uh, sedláci, kteří se do toho teď dali, uh, byli z významné, a já si jich velmi vážím, všech, uh, tak byli z významné části použití nebo zneužití jinými silami, které prostě okolo toho stojí. A rozhodně to nebyly síly pro Kremelské, a ty, jak se kde kdo tady jako pokouší těm sedlákům na, natáhnout na hlavu šeškovskou čepici. Podívejte, já si myslím, že tady jsou zájmy agrobaronů, velkých, opravdu velkých zemědělců, skutečně baronů, které jsou neslučitelné se zájmy malých a středních zemědělců. A to bez sporu tu, tu naši zemědělskou obec štípe a ne, je, není dobré se nechat zneužít. Bez sporu jsou tady zájmy politických partají, které si hrají svoje hry a taky si nemyslím, že by se zemědělci měli nechat zneužít, protože upřímně řečeno žádná z těch politických partají v minulosti na ty sedláky ve finále moc nemyslela a už skoro žádný nic pro ně neudělala. A... Pak se dostáváme k tomu, jak já vždycky říkám, pak je spousta bláznů a pitomců, který, kteří prostě tu, tu sedláckou věc prostě unesou nějakým jiným směrem, ať už jakýmkoliv, a nemyslím si, že by většina sedláků jich chtěla tam vidět. A z těch sedláků se pak kvůli tomu dělají blbci a to si nezaslouží. Hmm, kdybych vzal to mediální pokrytí vlastně od začátku, ještě než ta akce proběhla, vystoupil premiér, uh, Předem avizoval, že si myslí, že to je aktivita, která prostě je řízená z Ruska. Vystupovali další lidé, říkali, že vlastně není jasné, co ti lidé chtějí. A potom přijelo několik desítek, možná set traktorů. Myslím, že Mladá fronta to glosovala, že přijeli John Deere obuté myšelinkami. A vlastně ty, ta hlavní kaverič byla, podívejte se, oni mají traktory za 6 milionů z našich dotací zaplacený. Víte, já si myslím, že zaprvé já nejsem politik, politiku dělat nechci, ale považuji výrok předsedy vlády v tomhle směru za trochu nešťastný a hodně nešťastný. A, a těch traktorů nepřijeli desítky, přijeli jich určitě stovky, ale uvědomme si, že by jich mohlo přijet tisíce. A Sedláci rozhodně dneska nejsou z částí ekonomiky, na které by česká ekonomika stála. Je to řekněme třeba 3 HDP, ale není to málo. Automobilový průmysl je někde kolem 9 HDP, takže slavný český automobilový průmysl je třeba trojnásobek toho, co české zemědělství. Ale uvědomte si, že jídlo je to, co všichni každý den máme ve svých rukách, ve svých ústech. A ty sedláci opravdu dělají zásadní věc, bez které ten národ není schopen existovat. A z povahy věci jsou sedláci uh, konzervativní lidé, kteří dlouho vydrží, ale v okamžiku, kdy se začnou bouřit, tak selské bouře jsou vždycky vždycky drsná věc a pro tu společnost nedobrá. Jo. České dějiny jsou plné různých selských bouří a určitě bychom se měli snažit. Aby se to neopakovalo a nedělo. Když se podíváte do západní Evropy, tak uvidíte, že i ve velmi vyspělých zemích se sedláci za určitých uh, situací bouří. Bouří se dnes, bouří se celý loňský rok. A rozhodně to nejsou žádní uh, prokrmelští pitomci, ale mají důvod, mají. Domnívám se, že mají vážné důvody, proč tak činí, protože sedláci, než se začnou bouřit, tak jim to dlouho trvá. Ale pak je problém je zase potom jako utišit. Čili myslím si, že ta společnost by je neměla urážet a měla by se zajímat o to, zejména politická reprezentace by se měla zajímat o to, co je problém a jak ten problém řešit. To by byla lepší cesta, než z nich si utahovat. Pojďme právě k tomuhle tomu. Řekněme, že byste tu demonstraci organizoval vy. Co by byly, pokud by byly nějaké hlavní požadavky, ty hlavní důvody, které byste chtěl sdělit těm politikům nebo tomu náru? Co je v Česku, nebo se teďka o Holandsku, nebo k tomu se můžeme dostat, nebo o Francii, co je v Česku pro malé a střední sedláky ten klíčový problém, proč se začínají ozývat? Já nechci, nechci, nechci nic organizovat Dobře. a nechci se vyjadřovat k politice. Já chci pěstovat rajčata Dobře. a to je pro mě to nejdůležitější. Jo. Ale podívejte, obecně jsou tady klíčové problémy, které tady dneska narůstají. Je to Green Deal, je to to, čemu já říkám státní byrokratická buzerace, která neustále stoupá. Je to problém. Dotací a boje o peníze, které s dotacemi souvisejí a s celým tím prostředím, které dotace vytváří, a který si myslím, že je velice nešťastný. A pak jsou to samozřejmě řekněme, dvojí standardy, kvality potravy tady v Čechách a v Evropě vůbec, a řekněme mimo Evropskou unii. A to, že se prostě. Umožňují prostě rozsáhlé dovozy potravin z mimo Evropské unii, které ty standardy, které my tady musíme naplňovat, nesplňují. A hrozí to samozřejmě tím, že ty sedláky to může zničit. A zničit ty sedláky, zejména teď se budeme bavit teda jenom o českých sedlácích, o sedlácích, nevím, v Polsku nebo ve Francii, toho vím velmi málo, takže k tomu bych se nerad vyjadřoval. Prostě všechny ty problémy, které jsem zmiňoval, ty sedláky přímo ovlivňují a mohou vlastně kazí jejich život. Berou jim dobrou náladu a můžou vést k těm bouřím. Pojďme k tomu Green Dealu. Vy jste to uvedl jako jako první důvod. Uh, řada lidí asi už si ho spojí s uh, energetikou, s omezováním emisí. Myslím si, že mnohem méně už se zemědělstvím. Jak se Green Deal dotýká zemědělců vás? Dotýká se vlastně? Podívejte. Uh, Bože, jedna věc je, já si čiče, myslím, že se nelíbí Green Deal, to jsme slyšeli, ale nikde jsme neslyšeli proč. Podívejte, globální oteplování bez sporu v nějaké podobě probíhá. To vidí každý, vidím to i já, vidí to všichni. Vidíme to dneska venku. Vidíme to všichni venku. Je únor a podívejte, jak je teplo. A když pojedete se podívat do Alp nebo na Špicberky, tak uvidíte, že tam kdysi ledovce byly a za pár let na to už tam ty ledovce nejsou. Prostě objektivně oteplování probíhá. A otázkou je, co s tím dělat, jak se k tomu, jaký, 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 jaké, jak bojovat s globálním oteplováním, což je takový oblíbený výraz, který se dneska používá. A pomiňme teď to, že tady v Evropě jsme si stanovili jenom jednu jedinou možnost boje proti globálnímu oteplování, kterou jsme prohlásili za svatou a o ní se nesmí diskutovat. To nechme teď stranou, protože každý, kdo jezdí po světě nebo dělá biznis se světem, tak vidí, že třeba ve Spojených státech nebo v Ázii se na to dívají trošku jinak. My v Evropě máme i v tomhle směru jasno. Dobře. Problém je v tom, že uh, určité menšinové, ale velmi aktivní části společnosti do toho Green Dealu dostali určitý svůj pohled na svět, který se snaží dneska tím Green Dealem prosadit, bez ohledu na to, zda většinová společnost tím souhlasí nebo ne. V loňském roce v Holandsku došlo k tomu, že tamnější vláda se rozhodla a postupně zásadně omezit chov hovězího dobytka a zvířat vůbec. Ono se to ve finále mělo týkat i omezení chovu třeba domácích psů, domácích, domácích zvířat a psů. Ve finále až úplně až do všech konců. Důvod ale, byl, že krávy prdí. Ale důvod je ten, že krávy prdí a protože krávy prdí, tak oteplují planetu. Takže se měl do roku 2030 snížit množství chovaných krav asi o třetinu nebo o polovinu a postupně to mělo prostě gradovat dál a dál. Na ten zbytek krav, který by zůstali v chovu, tak by se uplatnili emisní povolenky takže to maso by se radikálně zdražovalo a ve finále by se utvořil tlak na to, aby lidé přestali jíst hovězí maso a místo toho jedli buď to maso, který se budeme někde uměle pěstovat v nějakých továrnách na maso, anebo budeme jíst cvrčky. A to se nelíbilo ani těm sedlákům, ale nelíbilo se to ani významné části holandské společnosti, veřejnosti, v loňském roce na holandských dálnicích byly obrovské selské rebelie, tam se i střílelo gumovými projektily do demonstrantů, to se tam dělo. Ta policie tam zasahovala s veškerou rozhodností. A ve finále to potom vyústilo do toho, že v Holandsku se změnila politická reprezentace, protože prostě ta reprezentace, která prosazovala ten Green Deal v téhle radikální podobě, proti tradičnímu způsobu hospodaření a i proti názoru velké části holandské veřejnosti, no tak ten svůj, tu svoji přineustála a prostě mu odešla od válu. Na nějakou dobu, Bůh ví, co bude za rok nebo za dva. A, a tam došlo k tomu, že požadavky zemědělců na to, nechte nás chovat krávy, nechte nás a, dělat tradiční zemědělství tak, jak jsme zvyklí, a veřejnosti, která řekla, my nechceme jíst cvrčky, zjednodušeně řečeno, dál, jako nechtěli bychom, aby nám někdo nařizoval, jak má vypadat náš jídelníček, tak uh, tam se prostě potkali a vyústilo to k tomu, že uh, ten stát se jim musel přizpůsobit a musel změnit tu svoji agendu. Musel trochu proměnit agendu Green Deal. Tady u nás v Čechách zatím nikdo sedlákům krávy nebere. Ale ty sedláci se bojí, že se třeba i takové věci můžou dít. A když s někým tady v České republice o tom mluvíte, tak se ji dostanete do situace, že jako i vy sám se začnete bát, že se to sem jako že to sem dojde. Já jsem teď mluvil, záměrně nechci říkat to jméno, nebylo by to fér, ale mluvil jsem teď s významným představitelem. Teď v neděli jsem měl tu možnost mluvit s významným představitelem Pirátské strany v České republice, významná parlamentní strana. On se mě ptal, co ty zemědělci mají proti Green Dealu. Já jsem říkal, no třeba to, že jim Green Deal bude brát krávy a bude nutit lidi, aby přestali jíst maso a místo toho jedli cvrčky. A on se zamyslel a povídá na to, no jestli by ty cvrčci nebyly Vlastně řešení na všechny ty problémy. A to vás nenaplní jako klidem. Jo? Není to to, že byste si řekli, buďme v klidu, nic nám nehrozí. To znamená, spíš než nějaké konkrétní dopady, je to u zemědělců obava z té neurčitosti, z toho, co se může stát, z toho tlaku, který se na ně bude vyvíjet. Je to z obava, z další radikalizace nástrojů, které ten Green Deal v podobě boje za boje proti globálnímu oteplování, radikalizace těch nástrojů, které může přinést. to, že někdo bojuje za zelenou naftu, to znamená za nějaké nižší zdanění nafty, to je první krok. V druhém kroku vám můžou vzít krávy, ve třetím kroku vás donutí přestat jíst maso, protože prostě buď nebude, nebo bude tak strašně drahé, že to bude zábava pro bohatý, nebo ho budete je lítat se najíst bifteků, nevím, do Hongkongu nebo do Spojených států, ale tady budou vlastně nedostupný. Prostě je to určitý rozměr sociálního inženýringu, který tady někdo ve jménu záchrany planety může na tu společnost uplatnit. A já si myslím, že, že je to velká škoda, protože ten, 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 základní myšlenka toho Green Dealu, udělejme něco pro životní prostředí, ta je správně a lidi by měli mít pocit, uh, že dělají dobrou věc ne, a ne, že Green Deal je nadávka, proti které je potřeba jezdit po dálnicích traktorama, zapalovat balíky slámy a revoltovat. Jo. To je, A bohužel ale to, jak to dneska, kam to směřuje a jak se to podává, jak mají lidi narůstající obavy, tak to spíš vede tím druhým způsobem, tím negativním, který si myslím, že je škoda. Na druhé straně, a tím se jako oslím ústkem dostáváme k tomu druhému argumentu, který jste říkal, Evropská unie výrazně podporuje regionální malé zemědělství, dokonce některé programy se jmenují Podpora zemědělství v oblastech, které vlastně k tomu úplně nejsou určené, alokuje do toho obrovské miliardy eur. To znamená, tam není nějaká protiváha, protiváha i třeba peněz evropských povolenek, které by šly na podporu těmhle zemědělcům? Vy ji nevidíte? Podívejte, já si myslím, že v prvé řadě je si třeba říct, že celá dotační kultura, kterou jsme si tady vypěstovali, je smrtící. Pokud něco děláte, že za to dostáváte od někoho peníze, a protože on oceňuje vaši práci a kupuje si tu hodnotu té vaší práce a jako je to na, na bázi, na které stojí kapitalismus, tak ty věci jsou dlouhodobě udržitelné. Pokud to celý dáte stranou, budete říkat, stát vám bude dávat peníze za to, že budete dělat to, co chce stát, tak se to nakonec tak pokřiví, že to celý budete moct škrtnout, jak komunismus před rokem 89, protože se to stane neudržitelný. A v naší zemědělské branži je pohled na dotace takový, že prostě dotace jsou zlo, ale protože je berou všichni, v Evropě i u nás, tak ten, kdo z toho kola vystoupí a řekne, já je nechci, tak ta situace už je tak špatná, že se vlastně stanete nekonkurenceschopný vůči všem ostatním, kteří je kolem vás berou. To je jeden problém. Druhý problém je v tom, že těch peněz není neomezené množství, ba naopak, jejich čím dál méně. A konkrétně v českém státě, když se na něj podíváte, na jeho hospodaření a na jeho, jak je na tom státní kasa, tak na rovinu ta státní kasa je na huntě. Všichni tady mluví o tom, že dřív nebo později nebude na důchody. Tak ta otázka zní, a kde se vezmou peníze? Na ty dotace pro ty zemědělce. To jako bude ještě více dotací, ještě více peněz rozdáte? No prostě je si třeba říct, že. Tenhle příběh, tahle dějová, tahle historická, historická dějová vlna dotační ekonomiky někde má svůj konec a já si myslím, že jsme rozhodně už za vrcholem a ta vlna klesá a jednoho dne buď skončí úplně, a nebo skončí ve výrazně menších objemech peněz, které se budou promocí dotací redistribuovat. Takže nemá cenu přemýšlet o tom, jak ještě více peněz nalejeme do zemědělců zemědělci se musí začít připravovat na to, že prostě těch peněz bude mít. Ať bude-li jich mít, tak to bude jenom dobře. Ve finále to zemědělství bude zdravější a bude rozumnější. Je potřeba, aby ty sedláci byli motivovaní k tomu, co dělají selským rozumem a kalkulačkou v ruce a ne tím, co zas kde koho napadne, že by měl podporovat. Jo, to, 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 je opravdu, dotace jsou zlo, tečka. To, jsou zlo, to asi veřejnost by s váma souhlasila. Jak říkáte, vystoupit z toho ale nejde. Nepředpokládám, že Evropská unie uh, očekává, že změní ten trend a rozhodně třeba francouzští nebo němečtí zemědělci by asi úplně nenechali jako uh, nechat se tlačit do uh, toho fungovat spíš biznisově než dotačně. To znamená, uh, ten dopad spíš může být na ty malé nebo střední, kteří, pro které to buď drahé, Uh, ty dotace schánět, anebo uh, kteří vlastně je uh, ani neumí tolik obhospodařovat? No určitě. Uh, ten rozměr je dvojí. Jeden problém je Česko versus zahraničí a druhý je potom uvnitř Česka, malý proti velkým zemědělcům. Ten nejdřív ten první. Podívejte, v Polsku na výstavbu skleníku jste dostal 70% dotaci a nemělo to strop. Takže když jste se rozhodl postavit farmu za miliardu, tak vám ji v podstatě jste postavil za ty dotace. V České republice byly dotace, byly výrazně menší, ale pokud se na to podíváte, tak jako když postavíte skleník za dotace, jako v Polsku skoro celý, a v České republice nedostanete skoro nic, a dneska už nedostanete prakticky skoro nic. Dneska dostanete, nevím, 10-15 milionů korun na takový obrovský projekt, a tam jste mohli dostat 700 milionů. Tak prostě se dostanete do situace, kdy konkurovat polskému zemědělci, který pěstuje rajčata a je jenom z druhé strany hranice, je velmi obtížné. A, a každý potom. Tady v Čechách řeší, proč je třeba cena potravin v Polsku nižší, no protože jejich dotační politika byla diametrálně odlišná od naší. A to vede potom k tomu, že vám začnou buď vznikat obchodní války, Česko proti Polsku, nebo já nevím, Polsko proti Francii, Španělsko proti zbytku Evropy, rozumíte? A nebo to nějakým způsobem v rámci té Evropy zharmonizujete. Jedním z problémů je, že já neslyším žádného českého politika o tom, že by bojoval za harmonizaci dotačních režimů po Evropské unii. Protože pokud ty dotace nezharmonizujete, pokud je nezharmonizujete, tak jak chcete, aby tohle v rámci Evropy fungovalo. Jo? A ten druhý problém je, že máte v České republice problém v tom, že vzhledem k tomu, že těch dotací bude stále méně, máte tady Rodinu agrobaronů, velkých, opravdu velkých firm, a které tady v republice v nevím, záleží, jak to budete počítat, 60-70 horné půdy. A pak tady máte ty malé a střední zemědělce, kteří mají řekněme 30-40 horné půdy. Neberte mě úplně přesně za ty čísla, na to se když tak pozvěte statistický úřad. A, a když jste velká firma, tak si na tu státní byrokratickou buzeraci a na tu těžbu dotací postavíte prostě vnitropodnikový oddělení, na něm budete mít 10-15 lidí, kteří povedou tu papírovou válku, k tomu tam budete mít pět právníků, kteří budou neustále ty zákony číst a budete to i žádosti o ty dotace psát na běžícím pásu a budete dělat to, čemu se doslova, jak jsem před chvíli řekl, budete dělat těžbu dotací. A pěstovat pokud... to, co se zrovna vyplatí. Pěstovat. No, a budete dělat co zrovna, jako nikdy někoho napadne. Jo? Chcete, aby jsme vyráběli cvrčky a výborně, stavíme fabriku na cvrčky a jedeme. Už ji zase nechcete, tak nevím, budeme dělat něco jiného. Na to ten malý sedlák nemá kapacitu. Absolutně ne. Tu papírovou válku neumí vést, nemá na to schopnosti, vzdělání zkušenosti a nemá na to čas a nemá na to peníze ta úspora z velikosti, kterou ty agrobaroni prostě mají, tak ta jim umožňuje tu těžbu provádět ve velkém. u těch malých sedláků je to velký problém. A tohle velmi trápí ten selský stav a bude ho to trápit dál, pokud ten stát se nad tím nezamyslí. Upřímně v poslední době dochází k tomu, že se těm velkým holdingům snižují dotace, které dostávají, těm malým sedlákům se naopak zase trochu jakoby na ten, na ten hektar trochu navýšili. Měl to být jeden z cílů této vlády. Jasně. A to je mimochodem taky jeden z důvodů, proč se ti velcí agrobaroni zlobí a ti malí sedláci jako zase mají pocit, že to bylo málo. Ale upřímně řečeno, tohle je jeden z klíčových problémů českého zemědělství a ten se bude dále hrotit. Tím, jak bude těch peněz na dotacích ubývat. jste vlastně naťokl tu třetí, ten třetí důvod a to byrokracie. Já když poslouchám své známé kamarády, kteří mají třeba střední, uh, střední zemědělský podnik nebo menší, tak ty zkazky o, o, o byrokracii jsou až jako neuvěřitelné. Já si říkám, ty legraci. Uh, co je Vlastně ten klíčový problém. Proč ta byrokracie? Nebo jak si představit, všichni říkáte velké množství byrokracie. Tak jako ten, kdo staví dům, tak taky se musí vypořádat s byrokracií. Prostě jako tak nějak k tomu Českému státu asi tradičně patří. Co je to velké množství byrokracie? V našem Obecně, zase, asi vaše posluchače teď nezajímá přednáška na téma, jaký papíry, na co všechno musíte dokola furt vyplňovat, kdo vás všechno chodí neustále ne, kontrolovat. A že má se vás. A že má vaši, že je jeho pravomoce je k tomu, aby vás kdykoliv zavřel. Kdykoliv zavřel a uvrhl do neštěstí, co obrovské, může to udělat prakticky kde, kdo, hned. Ale uh, já bych to řekl jinak. Víte, uh, ta byrokracie, ta byrokratická buzerace má svůj, má dobrý úmysl na svém počátku. Řekněme si, že na, jak si, na začátku každé šikmé plochy nebo dobré, že cesta do pekel je dlážděna dobrými úmysly a na začátku každé šikmé plochy byl původně dobrý nápad, tak to samý vlastně souvisí s tímto. Představa, že dosáhneme lepšího světa na základě toho, že vymyslíme další papír, další kontrolu, tak to že, je další, že další kontrolní úřad zlepší to, že se nám bude tady jako lépe dařit a budeme tu šťastněji žít, je přesně, jak jste řekl, vlastní tomuto středoevropskému regionu. Do značné míry je to vlastní Evropě, celému evropskému integračnímu procesu, ale řekněme, že sedláky to fakt nebaví v tom žít. A žije se v tom strašně špatně a je to nesmírně deprimující. A tím bych, jako, tím, tím bych to teď uzavřel, protože tak to je. Jděte se kteréhokoliv sedláka zeptat, co si o tom myslí, a on vám řekne toto. A řešení je v tom, že ten stát opravdu bude, bude, že to začne odbourávat. Já nevím, když se říká, kolik je tady v České republice v různých právních norem, nařízení zákonů, jejich jde to někde přes milion, milion kusů, možná ještě víc. Když si byli, četl jsem články, že se ptali ministerstva vnitra, kolik toho je, a ministerstvo vnitra říkalo, že vlastně ani neví, kolik tady těch zákonů a různých vyhlášek a předpisů vlastně je, protože to nemá ani zavidovaný. Jak v tomhle chcete podnikat? Je to těžký. Je to vyčerpávající a je to zbytečný. Nikomu to nic zásadně dobrýho, ani těm sedlákům, ale ani těm spotřebitelům, to žádný další papír navíc nic šťastného nepřinese. Pojďme k tomu podnikání, k tomu Jo, podnikání. jo konečně, ne, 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 konečně, konečně, pojďme, jsme pojďme, do prosím, kontextu. pěstování rajčat, no, protože to je to, co, kvůli čemu jsem přišel a, a cítím se, cítím se tady být trochu zneužit tím, že se musím vyjadřovat tady k obecným zemědělským problémům. Museli jsme vaše rajčata zasadit do obecného kontextu, to jsme udělali uh, <kým> Ale zůstal bych ještě v té aktuální realitě přece jenom. Vy jste se uh, rozhodl se svými společníky, že, uh, že pěstovat v tom prostředí, o kterém vy mluvíte, v Česku rajčata ve velkém je dobrý nápad. Pustili jste se do toho, uh, říkal jste, zásobujete asi 8 trhu uh, rajčaty, které nejsou plné chemikálií a nejsou obalené tím slizem, jak, jak, třeba ta španělská, tak. Uh, co byl ten důvod nebo ten spouštěk, že jste si řekl fajn, i v tomhletom prostředí, které jste popsal, které asi jste znal už z minula, je to dobrý nápad začít ve velkém v podstatě podnikat v zemědělství v Česku? A víte, myslím si, že i v zemědělství můžete dělat naprosto high-tech věc na světové úrovni tak, jak to tady není třeba u nás ve střední Evropě zvykem, a můžete, pokud se na to takhle podíváte, jako na jakýkoliv jiný biznis, tak pak uvidíte, že za pomocí toho. Té, té technologie a toho inovativního přístupu, můžete prostě na tom trhu si vyboxovat místo a můžete se prosadit i na něčem, co je vlastně obsazené vašimi konkurenty a je to tržní příležitost. My jsme se na to podívali tak, že v České republice tady je poptávka po české zelenině, což očividně je. A je potřeba tu zeleninu pěstovat celoročně prostředí vysokých energetických nákladů, který prostě bohužel tady na severu, kde nesvítí sluníčko a je tady půl roku zima jako v psírně, tak tady prostě ty náklady vždycky budou. A abyste to byl schopen celoročně dělat a v prostředí vysokých energetických nákladů a třeba i v prostředí toho Green Dealu, tak to musíte dělat na špičkový světový úrovni a to bez těch špičkových technologií a biotechnologií nejde. A my jsme si řekli, tohle dáme dohromady, no a šli jsme do toho a pán Bůh ví, dá Bůh, že se nám to podaří. Zatím jsme na dlouhé cestě, jako každý, kdo kdy nějaký biznis dělal, ví, že uh, není jenom sluníčko. Jo? Velmi často ji máte zataženo na té cestě. Ale jak říkám já, je třeba stále věřit, že i zítra vyjde slunce, takže jsme plní optimismu. Ale není to jednoduché, rozhodně to není jednoduché, rozhodně to není jednoduchý biznis. Na začátek, co je podstata té technologie? Říkáte high-tech technologie, zemědělství. Já si pořád, když jezdím i po okolních zemích, nemusíte jet moc daleko, stačí je do Bavorska nebo do Rakouska, tak občas mám takový ten pocit, jako když jste sledoval film Slunce, seno, erotika, to myslím bylo, jak ty čeští zemědělci z Hoštic vyjeli do té Itálie. A, a když přijedete do, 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 do na tu bavorskou farmu nebo na tu rakouskou farmu, máte pocit, že jste v trošku jako jiné, i technologicky, jako jiné, uh, jiné dimenzi než tady v Česku. Uh, co je podstata vaší technologie? Jak, jak může technologie v zemědělství posunout ten produkt tak, že nakonec dodáváte konkurenceschopná rajčata do uh, česky, uh, českým cenově senzitivním zákazníkům? A podívejte. Um, jde o to, že každý z nás někdy pokusil nějaké rajče vypěstovat na zahrádce. Moje babička pěstovala za rajčata, já jsem jako malý kluk tam musel chodit zalívat a vím, kolik těch rajčat se vám tam za to léto, během těch, řekněme, dvou měsíců, někdy v tom červenci, srpnu, plus minus do začátku září, kolik se vám jich tam urodí. Moc toho není jsou sladká, skvělá, výborná, vy máte na nich svoji práci, tak jste do nich zamilovaný, máte je pak doma na stole a koukáte se na ně nějak na obrázek panenky Marie, ale je jich velmi málo. A trvá to měsíc. A trvá to velmi krátce. A když sedláci začali pěstovat rajčata v Holandsku, mám kamaráda, který jeho táta už v 50. letech měl skleníky, tak v té době byl nějaký průměrný výnos na rajčatech, na velkých rajčatech za rok v těch sklenicích někde kolem 35 kg. My dneska v našich sklenicích jsme schopni dělat někde kolem 80 kg na metr čtvereční za rok. A když se podíváte, jak jsou vyvíjeny nové odrůdy a nové pěstební metody na univerzitách třeba v Holandsku, tak se tam pohybují někde už i kolem třeba 120 kg rajčat na metr čtvereční a rok. Ten rozdíl mezi tím, jak se vám daří vypěstovat těch pár rajčátek na zahrádce, jak to vypěstuje, což je, tam nejde hovořit o kilogramech na metr čtvereční prakticky, tam jde hovořit o kusech na metr čtvereční, teď všech na čest těm, kteří jsou v mnohem schopnější zahrádkáři, všem jim držím palce, a tím, jak jste to schopen dělat za pomocí skutečně těch technologií a tě, toho know-how, které s tím je spojené a to, jak to budeme schopni dělat během pár let, protože... Uh, a to si tady klidně můžeme o tom říct, to prostě přímo souvisí s umělou inteligencí, robotizací. Jo, to, to, skutečně jako jsou super technologie, které do toho zemědělství jdou, kam nás to během pár let jako může dál posunout. A to je fantastické dobrodružství. Hmm. Jo. Dívat se na zemědělství, že to je jenom prostě taková jako hloupá dřina s motikou na poli, všech na čestěm, kteří tuto práci dělají, bez nich by nebylo co jíst, ale věřte mi, že zemědělství je i trochu jiná, jiná disciplína, je to, může to být v špičková technologie a velký technologický dobrodružství a to je spíš to, o co se snažíme my. Skleník si umím představit, jak tam ta technologie nebo ta AI vlastně pomůže nebo bude pomáhat posouvat třeba ten výnos. Podívejte, u té, ta umělá technologie je strašně zajímavá. Těch způsobů využití je mnoho, ale teď vezmu jeden, který já mám velmi rád. My dneska se staráme o naše rostliny plošně. Máte nějakou plochu, to je teďka jedno, jestli je to ve skleníku pár tisíc metrů nebo na poli pár hektarů, to je teď celkem vedlejší. A když vidíme, že na, tom, na, té ploši se vyskytne nějaký problém, je tam třeba nějaký škůdce, nebo já nevím, je tam nějaká nemoc, nebo napadne to nějaká houba třeba ty rostliny, tak my je plošně zaléčíme všechny stejně. Je to tak, jako kdyby u lidí, nevím, vy jste dostal chřipku, já jsem potřeboval ostříhat, Jo? A já nevím, tamhle ještě kolega například, nevím, ten nepotřeboval by vůbec nic, ten by potřeboval jenom zubnout, by to bylo obrácně, obráceně, já by potřeboval zubnout a, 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 třeba vyostříhat. Ale my bychom to v tom, jako kdybychom k tomu přistupovali stejně jako v tom zemědělství, tak bychom všichni museli zubnout, všichni by nás ostříhali a všichni bychom dostali acilpery, i když ho nepotřebujeme. A takhle dneska pečujeme plošně o ty rostliny. Ta umělá inteligence a ta robotizace umožní, a to podle mého názoru v horizontu třeba do deseti let, začít dělat tak precizní a cílované zemědělství, že třeba v naší branži, ve sklenících, budeme schopni se starat individuálně o jednotlivé rostliny. Vemte si, my máme u nás ve skleníku asi 176 tisíc rostlin. A my se dnes o ně staráme plošně. A díky té umělé inteligenci a robotizaci se vlastně budeme schopni zjišťovat, co která rostlina má za problém, co kterou rostlinu ve finále trápí. A budeme schopni vlastně se postarat o ní na té individuální úrovni, což dnes je absolutní sci-fi. Z hlediska těch výnosů, co to umožní v budoucnu, protože je to stejně jako u lidí, představte si, že všichni bychom dostávali stejně najíst, stejně napít, stejně stříhat, stejně oblíkat, tak bychom nebyli určitě všichni stejně šťastní. A u těch rostlin je to velmi podobné. Takže ta budoucnost, díky umělé inteligenci a nárůstu těch výnosů, protože ty rostliny budou šťastnější, protože ten sedlák potřebuje, aby žil v symbioze s těmi rostlinami, o které se stará, protože oni mu to potom vrátí, tu svoji spokojenost s těmi výnosy, ta, ta budoucnost je, může být fantastická. Jo. A my jsme dnes. V tomu jako, jako na hraně zítřka, bych tak řekl. Na hraně My tam se domníváme, že už tam vidíme. My se domníváme, že už i známe ty nástroje, kterými tam dojdeme k tomu cílu. Ale ještě to neděláme. Jo. A začneme velmi brzo, krok po kroku, k tomuhle cíli směřovat. Jo. To znamená, tohle je veliký dobrodružství. Veliký dobrodružství a z hlediska toho zemědělství to může zásadně změnit výnosy tak, jak je dneska známe. Vy pěstujete rajčata, planeta okurky, jako se nepletu. Pěstujeme okurky. Už pěstujete okurky. Kdybychom se podívali na běžný nákupní košík, co si odnášíme z, ze supermarketu, jaké vlastně všechny plodiny vy vidíte, že by se díky této technologii, díky tomuhle přístupu dali lokálně pěstovat tak, aby se nemuseli dovážet? Vy jste schopen kontrolovaným způsobem vypěstovat prakticky cokoliv. Jo? Otázkou, je je, otázkou je ekonomická rentabilita takového počínání. To Jinými slovy, vy můžete mít ve skleníku i pšeničné pole. Ano. Ale ten skleník, aby to mělo smysl, by musel být hodně velký a nebylo by to úplně rentabilní. Ale bez zesporu, vy můžete rentabilně ve skleníku pěstovat rajčata, okurky, papriky, lilky, cukety, všechny bobuloviny, jahody, borůvky, maliny, ostružiny, kivy. No. Takže tohle, řekněme, v té základní rovině je to, na co bychom se měli soustředit, protože tohle je jako naprosto racionální dnes pěstovat a ve světě se pěstuje. A pěstuje se v nesmírně dobré kvalitě. Pokud přijedete do Bavorska, tak Bavoráci jsou hrdí na to, že mají svoje bavorské ostružiny a svoje bavorské maliny a svoje bavorská rajčata na fantastické kvalitě a úrovni, vypěstované ve svých sklanících, které tam mají. A řeknou vám, že nic lepšího než bavorské rajče neexistuje. Pak přejedete tu hranici z Bavorska do Rakouska. Další naši sousedí, kterým jsme přátelé historicky a geneticky velmi podobní, ne stejní, akorát mluvíme v jiným jazykem. A ve Rakousku vám řeknou, ne, ne, ty nejlepší rajčata, maliny a ostrožiny nejsou z bavorských skleníků, ale jsou tady z našich rakouských. A tohle bych byl velmi rád, aby platilo i tady u nás v Čechách. A když se podíváte na vaši firmu, ta expanze je poměrně rychlá na zemědělský startup z mého pohledu. Co je váš cíl? Je váš cíl obsáhnout celou tuhletu horizontálu, řekněme? Ne, naším cílem je dělat dobře svoji práci, hmm a krok po kroku rozvíjet, uh, rozvíjet svůj biznis. Uh, kdyby nepřišela energetická krize, tak přímě v tuhle chvíli, myslím si, že by ta firma už byla třeba i dvakrát tak velká, jak je teď. Ta energetická krize pro nás byla velmi zlá je byla a dodnes ty, uh, ty vysoké energetické náklady nás, nás velmi tíží. To bez sporu, to si řekněme, že to je jako jednoznačný fakt toho pokud vám vzrostou náklady na energie 4x5x během 18 měsíců a, a konzumují vám prostě jako třeba desítky a desítky procent vaší nákladové, nákladové struktury, to je zatraceně těžký ustát. Takže já se všem českým spotřebitelům omlouvám za to, že česká rajčata jsou drahá ale není to proto, že by někdo uh, ty zisky balil do baťušku a odvážel někam a kupoval si ve Francii za to zámky, ale bohužel uh, sežerou to naše vysoké energetické náklady. Dá Bůh, že uděláme všecko pro to, aby se nám to podařilo změnit, aby jsme se dostali, uh, dostali k tomu, že naše energie budou levnější, všechno teď k tomu nasvědčuje. A ta vrátíme se zase zpátky jako pomalý další, nebo řekněme smysluplný další expanzi toho našeho biznesu. Tak jsou i čeští zemědělci, kteří mají zámky ve Francii, takže třeba budete mít i věci. Já jim to přeju, dá, dá Bůh, a to, já jim to přeju, Ale... určitě, určitě já bych si to nepřál. Uh... Není to mým cílem, není to můj sen. Můj, já, mám, já, si, já, si, vyřezávám vlastní včelí úly, já mám na louce včelstva, a teď tam budu mít snad na jaře ovečky. To je mě naplňuje mnohem větším štěstím. Uh, vlastně část toho vašeho biznesu, jak já ho vnímám, je ta, že vy využíváte odpadní, odpadní teplost uhelné elektrárny. A proto já jsem si myslel, že vlastně na vás ta energie, ta, ta zvýšení cen energie tolik nedopadne. Vysoký energetický náklady v tomhle státě dopadly na všechny. Všichni to viděli, všichni to cítili a dopadlo to i na nás. A um, je si podí, třeba podívat na takovou věc, uh, která třeba není net v prvním plánu vidět. Uh, a to je CO2, oxid uhličitý. Uh, to, je ten zlý, to je ten zlý plyn, který způsobuje to globální oteplování. Hmm. A podívejte, uh, ten vzniká v přírodě, je nějaký přirozený pozadí toho plynu, ale rostliny bez něho nemohou žít. Nějaká fotosyntéza se? Přesně Rost, tak. Rostliny žijou z fotosyntézy, primárně z fotosyntézy, a fotosyntéza je, že sluneční světlo dopadá na rostliny a oni rozkládají CO2 na uhlík C a kyslík O, a z toho uhlíku si staví tu svoji fyzickou stránku, a ten kyslík jim slouží jako energie pro pohony, pro jejich vlastní život. A naše rostliny potřebují spousty toho CO2. A my jsme se v do... a to tolik, že vlastně nám to přirozené pozadí v atmosféře nestačí. Protože když máte zimu a ten skleník je zavřený a nemáte otevřená okna, no tak tam nepřichází čerstvý vzduch zvenku, protože byste se nedoplatil tepla, nemůžete celou zimu větrat, všichni to víme. A ty rostliny, když jsou v tom skleníku zavřené, tak veškeré to CO2, co tam je, tak snědí za 15-20 minut. A když by tam nebylo žádné další CO2, tak byste na ně mohl svítit do aleluja, ale už by oni neměli z čeho tu fotosyntézu dělat a i když na ně svítí, tak by šli spát a žádná rajčata by nebyly. To znamená, my musíme paradoxně dnes v České republice a v dnešní Evropské unii, která bojuje proti CO2, na tom trhu schánět CO2, které by jsme našim rostlinám dali, aby ho mohli sníst a mohli prostě narůst a měli, plodili by nám ty rajčátka, které by jsme rádi prodali. No a jak byla ta energetická krize? Tak se odstavily chemičky, odstavily se prostě spoustu provozů, které ten CO2 standardně jako odpad produkují. A my jsme v celé Evropě nebyli schopni najednou CO2 sehnat. To zlé CO2, které tady za vším vlastně je tím nejhorším dňáblem a všechno za vším tady stojí, tak já jsem telefonoval po čertech dňáblech. Do Holandska, do Německa, do Francie, nemáte CO2. Nemohl bych koupit nějaké kamiony CO2. Prosím, já jsem prosil, protože mě hrozilo, že mi přestanou plodit ty rajčata, protože nebudu mít pro ně ten zlý CO2, protože nikdy nebyl. A víte, kde jsem sehnal CO2? V Maďarsku. A my jsme dováželi dva roky, dva roky na kamiony CO2 z Maďarska. My jsme vozili ten zlý plyn přes půlku střední Evropy, aby měli naše rostliny co jíst. Jo. A to samozřejmě všecko stálo spoustu peněz a stojí to mraky peněz i teď. A, a ten problém na tom vidíte, jak je paradoxní. Jo. Prostě ten, ten svět kolem nás je velmi složitý a vybojujete bojujete s CO2 a ono se vám to paradoxně vrátí zpátky, že pak CO2 není. A když není CO2, tak pak nevyrobíte potraviny a lidi nemají co jíst. A když to vyrobíte, tak je to drahý, oni se zlobí. Svět je neúplně jednoduché místo pro život, ale často vás překvapí. A... Asi nejenom, ale uh, především kvůli dekarbonizaci, kvůli tomu, že se někdy, možná brzo, možná za pár let odstaví v Českou uhelné elektrárny, vystavíte vlastní plynovou elektrárnu. Chtěli bychom postavit vlastní plynovou elektrárnu? Vycinala, chtěli byste. Uh, <coughs> Pro mě hrozně zajímavé téma, protože uh, když to sledujete, tak spousta z nejrůznějších důvodů, podniků, měst, by chtěla stavět, plynové elektrárny, ale žádná se nestaví, nebo jedna možná. Jaký je to proces? No, je zatím obrovská státní byrokratická buzerace. Vracíme se opět k tomu, o čem jsem tady už mluvil na začátku. Není to vůbec jednoduché. Musíte vyhrát obrovskou papírovou válku razítka a no, samozřejmě taky to stojí spoustu peněz. To si nedělejme iluze, to není jednoduchý. A dát dohromady a musíte se i zamyslet nad tím, abyste tohle všechno ustál, a jak to propojit tak, aby to všechno dávalo smysl a vlastně tu energii, kterou potom ve finále budete schopen z, té, z, té, z toho energetického zdroje získat, abyste ji uměl perfektně využít, protože pokud to nebudete umět perfektně využít, tak. Postavíte něco, co nebude rentabilní. Dostaneme se do toho, že nepotřebujete dotace, potřebujete selsky přemýšlet a musí to být rentabilní. No a u toho energetického zdroje z plynu, vy potřebujete využít bez zbytku elektřinu, to není problém, to určitě každý ví, že elektřinu si prodá, kam bude chtít, ale vy musíte umět bez zbytku využít teplo a vždy, když vyrábíte elektřinu, tak toho tepla vyrobíte vždycky o něco víc. A je to paradox, ale je to velký problém, jak to teplo využít, protože vy to teplo produkujete při výrobě elektřiny prakticky celý rok. A v našem skleníkovém biznesu to umíme využít celý rok, protože ten skleník paradoxně topí i v létě, takže perfektní, super, takže musíte ale to teplo využít. No a pak vám vzniká třetí věc a vzniká vám tím, že nějaký plyn spálíte, tak vám vznikne v důsledku toho spálení nějaké CO2, a vy to CO2, naprostá většina ho neumí využít, no ale my ho, pro nás, pro nás je to dar z nebes, pro nás je to, je to, mana, kterou naše rostliny potřebují, protože ty se na ní už teď tak těší, jako na málo co, protože to je bašta právě pro ty kitky, aby dobře plodily. Takže my, když se, nám, když se nám to s boží pomocí podaří, tak uh, vytvoříme vlastně bezemisní zdroj protože u nás nepřijde nic na zmar. My, když takovou energii z plynu přetvoříme na tu elektřinu, teplo a CO2, tak všechno to bez zbytku vlastně snědí naše provozy. No a to si myslím, že je do budoucna vlastně jako i, i, i řešení toho, jak by lidi měli vlastně o té energetice možná přemýšlet v těch nových časech. Jo? Měli by, když už jaksi je teď ten trend, že by člověk měl být primárně samozásobitel, tak by měl být samozásobitel bez zbytku. Neměl by plítvat. No, ale to se vracíme k takovým těm selským pravdám, které tady byly vždycky, ale které jsme si jenom do tou dotační kulturou trochu jako na chvíli jako dali stranou. Ale neplítvat a využívat všechno bez zbytku, to by mělo být tím, t, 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 t tím zlatým pravidlem, ke kterému se vrátíme. A to je jako krásný optimistický závěr. Vlastně to, co vy popisujete, zní je zatím strašně práce a schopností, ale zní trošku jako pohádka, protože pokud, jak jsme si řekli, řada plodin v zahraničí se pěstuje ve sklenicích a mají vlastně lokální původ, v Česku to není obvykle, vy jste vlastně nějaký pilníři ve velkém. A pokud by vznikla i navzdory byrokracii řada podobných provozů a řada podobných skleníků, tak by se vlastně naplnilo to, po čem Češi volají řadu let a vlastně to byl i důvod, proč vy jste vznikli mít ty lokální potraviny a nedovážet, nedovážet, všechno ze Španělska z Maroka. No určitě. Podívejte, já si myslím, že když se na to i podíváte z hlediska spotřebitel, tak vy si musíte mít, umě, mít možnost vybrat. A nikdo by vám tu možnost vybrat si neměl vzít, Žádný agrobaron ani žádný stát. Každý by měl mít svobodu vybrat si, co chce jíst. A ta základní pravda je, že tady u nás v Čechách děláme velmi kvalitní potraviny. Špičkové kvalitní potraviny. A když budete jíst české potraviny, tak víte, že jíte dobře. Pozor, protože jsme tady na severu tak budete vždycky jíst, když budete jíst české potraviny, trošku dráž. Ale budete vědět, že jíte dobře. A nebo, a teď přijde ta možnost volby, si řeknete, ne, mě nezajímá kvalita, nech, jako neřeším, jestli jím dobře, chci jíst levně. To je pro mě svaté právo každého člověka. No a pak si koupíte třeba v mojí branži rajčata z Maroka, kterých je tady v České republice absolutně nejvíc, a ty budou vždycky levná. Ale už z principu věci rajče v Maroku nemůžete vypěstovat bez chemie, protože prostě tam dole na západní Sahaře tam nejsou skleníky, tam jsou jenom sítě. Tím sítí vám proto proletí každý motýl, každá housenka, každá plíseň. Nemáte tam půl roku, jako tady u nás na severu zimu, kdy těm kytkám musíte topit a tak dále, ale kdy taky všechno vymrzne venku, tam máte teplo celý rok na té západní Sahaře, takže tam těm škůdcům se náramně daří celý rok. A ten tlak tam na ty rajčata, těch škůdců a těch plísní a chorob a virů a bakterie je obrovský a bez chemie, bez radikální chemie, obrovské chemické ochrany, to tam nejste schopni dole vypěstovat. A je to tam tak tvrdé, že vlastně když to rajče tam vyroste, tak je obalené chemií, normálně vypadá, jak kdyby bylo plesnivé. A abyste ho vůbec mohli prodat do Evropy, tak ho musíte protáhnout myčkou, kde to rajče ostříkáte a umejete ho prostě od té chemie. Navíc ta chemie dneska je tak inteligentní, že ona postupně vyvětrává a tak dále. No a za druhý, protože je to na té západní Sahaře daleko, sem. Ta doprava sem, ten kamion sem jede 10 dnů, i víc. A celou dobu se ty rajčata natřásají a klepou, protože ujedou tisíce kilometrů a jedou na lodi tam a zpátky, tak je tam musíte utrhnout nezralé. Takže vy je tam vypěstujete v chemii a pak je utrhnete ještě zelené, úplně nezralé. Protože když jsou zelené, tak to rajče, jak všichni víme, když utrhnete zelené rajče, ono vám postupně z červená dojde. Takže na té desetidenní cestě ono jakoby dojde mu barva. A zároveň, protože ho vezete zelené, takže tvrdé, takže ono se tím otřesy prostě nepomačká, neoklepe, ne, nepoškodí. Tak sem to rajče převezete, a můžete si ho koupit a bude vždycky levnější. Ale nebude mít tu chuť a nebude zdravé. A nebude mít ty nutriční kvality, který má to rajče, který bez chemie, vypěstujete v Čechách, utrhnete ho čerstvé, a když ho utrhnete u nás, tak ho máte do 24 hodin od nás na prodej. To je velký rozdíl. Ale je tam cenový roz... Je tam, je tam, je, vždycky tam bude cenová diference. Ale já jsem přesvědčen, že lidi mají právo, aby si sami rozhodli o svém životě a řekli, chci si najít dobře, byť za oň korunu víc, anebo si řeknou, ne, mě ta koruna pro mě je zásadní a rozhodnou se prostě jíst ty rajčata marocká. To je jejich svobodná vůle. Já jsem tady od toho, aby my jsme se pokusili jim nabídnout tu druhou možnost najíst se dobře. A trendy vidě, viděné na západě jsou jasné. Lidi chtějí jíst dobře. Lidi chtějí, jíst aby jejich děti jedli dobře. Ale ne všichni ale ty, co to chtějí, tak pro ně tady máme my tu nabídku a doufám, že my jsme tady pro ně budoucnost. Děkujeme za návštěvu. Děkuji, že jste přišel. Děkuju a. Přejme si všichni hodně štěstí. Jsme zdraví. Hezký den.